Ahojky, moje jméno je Black Gangstaman. Určitě si ptáte, proč Gangstaman, proč Black Gangstaman. Black je určitě všem jasné. Pro ty, co neumějí anglicky, tak je to Makukla, pak je to moje mikina, potom jsou to mé brýle, proto Black Gangsta. Takže pro tohleto. Takže potom Black Gangstaman, man. Jsem muž, asi takhle bych to řekl. Teda počkej, já vám to tady ukážu, jestli jsem muž, teda tyjo. Ale ne, YouTube není porno stránka, na to kašlu, to dělat fakt nebudu. Takže necháme to takhle. Já bych se chtěl s vámi podělit o tvorbu, prostě kterou prostě já vytvořím. Umím toho hodně ze školy, z videa. V mém případě to budou i vlogy. Ptáte se určitě, proč jsem zamaskovaný. Jsem zamaskovaný, protože celkem jako... Dneska je to těžký, dneska lidi posuzují podle tváře a to já nechci. Já mám stejné moto jako Nejfake, řídím se nejfejkovým motem. Jméno ani tvář jsou důležité, důležitá je myšlenka a názor. Nejfakeův kanál máte v popisku videa. Všechny důležité odkazy máte v popisku videa. Ptáte se, co vlastně budu točit? Ptáte se, co budu točit? Já budu točit vlogy, budu točit rozhovory s fanoušky na Skype. Nebo ne s fanoušky, prostě budu točit videa s lidmi na Skypeu. Moje Skype jméno je blackgangsta.man. Přidejte si mě, já si vás přidám taky, můžete volat. Podle toho, co mám ve statusu, tak podle toho mi volejte. Každopádně, tohleto bych chtěl teda točit. Chvilka mám to nějaké minutovky, založím se asi i Ask, abyste mě mohli tam psát. A budu moc rád, když to budete psát otázky na Ask. Já potom budu dělat video odpovědi. Moc vám děkuji. Nyní si říkáte, proč mám za sebou zelený plátno. To je pro efekty. Jenomže tohle to není dost zelený a ty efekty mi nejdou. Proto jsem taky gangsta. Man. Black Gangsta Man. Tak toto by bylo asi pro můj úvod všechno. Každý den bude video. Každý den. Ano. Videa budu přetáčet nejméně měsíc dopředu. Budu je mít naplánována, takže se nedivte, když přidám komentář před jedním dnem, nebo tak nějak. A počkej, mě zajímá trvá, jestli jsem ještě muž, ty vogo. Asi jo. Vypadá to tak. Tak jo, děkuji vám za shlédnutí videa, dejte like pro další takovéhle video, pro další vlog, dozvíte se v něm i dobré informace. Dozvíte se informace, co se děje na Facebooku, co se děje například na Twitteru, který ještě nemám, ale založím si ho. Takže takhle. Tohle to by bylo všechno, takže se mějte.